pečivu, než světlém pečivu. Samozřejmě pokud to zvládáme úplně vyeliminovat a sladkostní své potřebujeme. A sledovat si to, pak už když zjistíme, že jsou děti ukázané, že to jsou naše smutné páry, tak se dá nějaká sladkost určitě. Já osobně se na tom tak, že já to tak jednou za 4 měsíce mě to vstřícne do cukrárny. A jak to dělat, když ty děti jsou opravdu hubené, ale třeba mají potřebu já si myslím, že budeme Tenhle vzpomněl po druhé.